Slyšel jsem, že zítra jedeš někam za třídou. Pojedeme do zoo. A v kolik se vracíte? Tak kolem pátý. Cože? V pět? To je tma. Včera, v 17.30, policie obdržela telefonát oznamující pokus o únos dítěte v oblasti městského lesoparku u Mettersonovy ulice. Tvůj otec nikdy nezemřel, Timmy. Stále. Pak začali tvrdit, že vlastně všechno, co jsme prožili, je lež. I přesto, že si moc dobře oba dva týmy vzpomínáme na to, když za náma přišel ten týpek od policie a řekl nám, že jsme sirotci. Tak tohle všechno, oni vlastně popřeli ty dva. Ty dva, který tě lákali, ať s nima prostě odejdeš. Kde se ukrývá tvůj táta? Já najdu! Ty, poště nám kurva. Ty plakáty. Tak ty budeš kolem. Klid, Johne, klid. Čeká, to musí být nějaká přemová hra.